Strach obchází noční podniky v Pardubicích. V noci v centru města někdo umlátil majitelku prodejny moravských sudových vín. V tuto chvíli vám mohu potvrdit pouze to, že zde policisté prověřují podezření na násilné úmrtí. 54-letá majitelka této vinotéky bývala často otevřeno i přes zavírací dobu. Lidé si k ní chodili pro víno i pozdě večer. Po 20. hodině ale nikdo další ve vinotéce nebyl, což se stalo ženě osudným. Vrah šel najisto, chladnokrevně vraždil. Stálí zákazníci vůbec nechápou, že mohl majitelce vůbec někdo ublížit. Je jako příjemná paní, všechno je to super. Rodina je smrtí sympatické šenkýřky zdrcena. Existují na světě hajzlové, který tady nemají co dělat. To chce ničit a likvidovat. Policisté jsou teprve na začátku vyšetřování, ani zatím nemají vražedný nástroj. Z taktických důvodů nebudeme zveřejňovat žádné podrobnější informace. Podle výpovědí svědků se policistům alespoň podařilo sestavit přibližný popis pachatele, kterého jsem viděli vcházet. Na sobě měl mít tmavou bundu, pravděpodobně s šedým zdobením, tmavé kalhoty a na zádech batoh. V tom si asi odnesl i lup.